No ale tak když dneska jste na volný noze, že jo? No, já jsem dlouho už na volný noze. No a jak si to organizujete? Po u vás hrozí zase, že si všechno naberete, že jo? Budete mít moc práce, pak budete nemocná a zase se skácíte. Tak jako je to pravda, takovýhle období byly, teď už jsem třeba opravdu i si řeknu ne, to už by bylo moc a už jsem takhle, učím se být už ten dvojkař, jak právě. Dvojka? No, abych už nebyla ta jedničkářka. A dvojkař to nic není. A co jste byli? Milý talivo, nepropadnutí, jo, jako. Takhle. To je jiný kalibr. Sakra. Jste frajeřina je čtyřka. To prčic, no. A víte proč? Ne, že jste uhrála, že jste nedostala kouli. Jo. Tak to je blbý, tak to musím ještě teda... Ne, ale a vy jste taková celá spořádaná? Ne, to nejsem. Jako v osobním životě, myslím? Vůbec ne, máte jako... všechny věci v obálkách? No tak to vůbec. Ne, já jsem strašně, jako to mám chaos všude. Jo, takhle, tak to je katastrofa. To je právě taková kombinace úplně... Čili doma je chaos. Strašnej. Odboj. Odboj. Čili vy jste ideální jaksi mimo domov. Tak. No jo. To, co byste měla být doma, jste venku. No. A jako chaos třeba vaření a takový já, věci. Já neumím vařit. No ne, tak se to naučte jako roli, ne? To nějak nejde, no. To je jako... Hemenex. Jako tak to asi tam se rozklepnou ty vajíčka, no. Zase, tak to asi bych možná dala, no. No a uvaříte teda někdy něco? No, polívku z pytlíku dám. A dáte jí z pytlíku do pusy nebo do hrnce? No to hrnce a podle návodu to právě zase... Jo, jako, tam vy no, máte návod. Jo, že si ho přečtete a poradí. Čili polívka z pytlíku? No. A konec. A špagety dokážu. No ale tak můžete maso nic. To neumím, no. No ne, ale zkusila jste to někdy? Ne. Ne, vy jste skutečně vzdorná doma. A proč si nekoupíte zkušební řízek třeba jeden? Já jsem si koupila zkušební kuchařku, no. Ale byla strašně složitá, tak jsem to vzdala. A dneska už jsou ty videonávody, můžete si pustit video a vařit podle něj? Jo, no. Já jsem jako nevěděla, kde se který ty ingredience kupujou skoro ani. Tak jsem jo, zase takhle, zavřela. No tak na to máme obchody, no. No. Čili nákupy to taky není vaše? Tak jako nějaký jako rajčata, jablíčka, vodu a jdu. Rajčata, jablíčka, vodu a jdu? Auto řídíte? Blbě. Typická šprtka. Ale zase ráda, jako. Jo, ráda. No. To věřím. Že si skutí jedete proti směru. No. Tak to je dobrý, jako. No. Já jsem neřídila nikdy, když byste... Ne, já jsem neřídila. Ne, a já jsem měl ve smlouvě, že to musí být bezpečný, ta role, takže... To by asi ani nešlo. No a na druhou stranu, vy jste si vyzkoušela řadu divadel, že jo? Mm. ABC, Vinohradský, Rubín, od největších až po nejmenších. Mm. Tak co vám vyhovuje víc? Ty nejmenší. Ty nejmenší? Mm, ten Rubín, jako. Jo. To, no. Jako máte ráda komorní prostor? No, mám ráda, když jsou ty diváci, tak třeba opravdu na ten metr a navíc ten Rubín, to je taková scéna, kde se může hodně i experimentovat, kde se může spoustu věcí jako vyzkoušet, protože těch lidí tam přijde třeba 60, 70 a neprodává se prostě vlastně 1500 míst. Takže tam jsou jo, to v nejhorším prostě. Nervy. No. Není to jako Vinohradský, jde no, taky... Kde prostě, když by bylo těch 60 lidí, tak vlastně asi skončí. No, ale na druhou stranu tak jako herečka, no. Která si organizuje svůj čas, máte agenta třeba? Mám. Jo, tak to vás chválím, to taky není u nás pořád ještě zvykem. A Dobrojího? Dobrojího, no. Jo? Dobrojího mám, no. Výbornýho. Jsem se trošku přeřekl, hele. Vy máte Vánoce z toho, čověče. Víte sama, jak to bylo, jsme spolu hráli u vás, byl přeřek za přeřekem. No, není pravda, to není pravda. Jako s partnerem? Mm. Jako produkčně neschopný to dovést tomu sňatku? No, že vlastně v momentě, kdyby se to mělo začít řešit, tak radši prostě... A vy jste oba dva takhle jako... Produkčně, ne, takhle produkčně disponovaný, třeba nákup nebo to ne. No, já myslím, že jsem na tom něco hůř, ale... Vy jste na tom hůř? Čili vy jste mu hlavně morální oporou. No, já pak jako poděkuju za to, že to udělal. Že vám uvaří, tak vy mu poděkujete? No tak to bych se rozbrečel.
No ale tak ono třeba, pak kdybyste měli děti, tak by to tak asi nešlo, že jo? Asi ne, no. No to byste, už jste si četla nějakou brožurku? Ne, to jsem si nečetla. Ale mám kolegyně, který už děti mají a došlo mi, že to tak nebude úplně. Na to se jich přeptejte, tam je řada zajímavých povinností. Dokonce na začátku vám chlap ani nemůže pomoct. Je mi to jasný, no. No, nemyslím jenom porod, ale vůbec pak ty první fáze, tam ten chlap je v podstatě jenom na fotografie. No ne, tak abyste pak neříkala, jsem chlap, já nevím, kde to dítě, já to ne, nevím. No, to ne, to ne, to samozřejmě se nestane, no. No, když se pak koncentrujete, tak to zvládnete, no, jo? Musím se koncentrovat, no. No dokážete, no tak ale když jste se zbavila vlastně těch anorektických potíží, tak vy to pak dokážete, ne? Musím se na to zasoustředit. Jste taková úporná, ne, trošku? No, pak budu úporná a ono to půjde. Jo. No a teď, když máte takových hereckých příležitostí, no tak to máte ohromně úspěšný období, no tak chystáte se to nějak využít právě k tomu, že naplánujete si vlastní nějakou produkci ještě? No, já jsem zjistila právě na tom malém představení o těch třech lidech, že to právě úplně není asi moje parketa, jakože kdybych, co? No ta produkce právě. No tak, že vám to někdo no, zprodukoval. No to jo, že bych si třeba našla text a, no. A někomu bych to dala, to si myslím, že by asi šlo. To no a nebo vám někdo rovnou nabídne ten text, no, ale jakou roli byste tak chtěla jako charakter? Jako charakter, jako chtěla. No jestli. Romantickou. To ne, vy nejste romantik. To nevím, ale asi bych spíš chtěla nějakou jako hrozně komplikovanou, psychologickou. Jo, vy byste chtěla tohle, jo? No. A proč vás to baví? Nevím, no. Myslím, že to dobrý. Jako takový ty věty. Už toho bylo dost, to tak. No, přesně. Jo. No. A doma to máte někdy? Už toho bylo dost? Nemyslím přímo takhle, ale komplikovaný takový psychologický. No tak jo, máme. Proto máte praktickou zkušenost, abyste no, to mohla hrát, jo? Tak můj přítel je ze Slovenska, z východního, temperamentní. Přesně tak. No, vy jste taky temperamentní, ne? No, takže pak se strašně, občas se hrozně hádáme. Jo? A čím on vás nejvíc popudí, jako? No, čím mě nejvíc popudí? No, když právě se třeba zlobí, že ten můj chaos je už moc velký, jako no, třeba. Může něco najít chudák, nebo... No takhle, jestli hledá denně, tak se mu nedivím, že jo? Já takhle, se mu taky nedivím, no. Máte skříně? Máme. Jo? No. Jo, tak jak jste je koupili, ne? Tak tam jsou zavalený ještě. No ne, třeba kdo to tam dělá u vás třeba prádlo? No prádlo, já to jako vyperu, klidně, zmáčknu ten, jakoby... To. Jo, tak to je od vás hezký, má. Už si to nandál, dobrý. Ne, já to i nandám, je to jako vyperu. I jsem se jako snažila to rozvěšovat, ale no. Nebylo to shledáno, jak si úplně, já se právě tak chaoticky věším a pak právě přítel říkal, že má ty trička jako no, tak. Takže to věší to no takhle, to když mluvíte o věšení, tak neříkejte, že má trička takhle, protože to se to někam nadspala, ne? Moc to zmačkalo. Když to visí, tak se to nezmačká. No ono, asi to může být zmačkaný, když to visí, no já tak nevím. Nebo to normálně to vezmu tak, to a tak to pověsím a ono to tak visí takhle, no. A když si představím, jak sedí ráno. Já si to klidně vezmu na sebe, ale... Vy? No já bych si to vzala klidně, takový tričko. No já vím, vyděláte, že to je nový freestyle no, nějaký. No. No. Ale on, když si ho představím chudák, že sedí ráno ve zmačkaném triku hladovej, tak... To ono jako pak toho je na vás dost, no. Je to pravda, no. No a ještě z východního Slovenska chudák, že jo, tam je zvyklý na zaopatření, no. Pohostinnost. Je to pravda, má to těžký strašně, je to pravda. A vy se přitom usmíváte, to je zajímavý. Má to těžký, no, je to hrozné. Jako vy si to nebudete moc k srdci, ne? Ale jo, já se snažím, já jsem pokusila jsem se třeba uvařit, ale bylo to hnusný, no, tak já nevím. Tady jste tvrdila, že jste to ani neskoušela. Ne, jednou jsem to zkusila s tou kuchařkou právě. No. Udělala jsem nějaký... A co jste vařila? No, bylo se nějak jmenovalo, ale byla to vlastně... Jo, to věřím. No. Byla to nějaká zelenina nakrájená s jakou rajčatovou věcí, jako. Tak jsem to všechno opravdu podle návodu, všechno přesně, úplně dopodrobna, úplně 5 minut, bylo to tam 5 minut. A bylo to tak hnusný, jako, to tak hnusný. To se nedalo. A co to bylo za kuchařku? No, taková italská.
A, no, pak... Ona se jmenovala italská kuchařka. No, nějak takhle se jmenovala. Já jsem to vytěsnila, jak mě to, tak to nepříjemný zážitek. No ne, ale proč jste to vybrala teda tohleto? No protože mi říkali, že všichni, že to je lehký, že tím se má začít od lehčího ke složitějším, tak jsem takhle začala. A... Aha, a tam jste se tak nabourala, že jste přestala vařit v podstatě. No. To tak. No, prádlo to vlastně byste asi neměla dělat, že vlastně mačkáte, tak no. To nemá cenu. To tak. Takže byste doma hlavně na povídání. No. A sama jíte? Už dneska normálně? No, no. Jo? A jíte hodně? No. Jo? Takže on si zanakupuje. A vy jste z takového nějakého nevtipného prostředí, vás všechno rozespává. No jo, no. Jo? No. A nebo to máte takový tik, že se pořád smějete? Ne? Když chcete, tak ne. No a teďko ještě, kromě toho, co jsem tady všechno vyjmenoval, a kromě toho, že na konkurenční televizi budete zase v tom seriálu, máte nějaký další takovýhle? No, hraju ještě na české televizi v takovém seriálu 12-dílným Vraždy v kruhu se to jmenuje. Vraždy v kruhu. Vraždy v kruhu a já hraju astroložku. Astroložku? Budeš to mohla dělat dobře? Uvidíme, no. No, tam je právě, no. Uvidíme, no, je to jako, že to vlastně každý ten díl je věnovaný nějakému jednomu znamení, které samozřejmě teda vraždí a já jsem ta pomocnice toho detektiva. Já, oni vás si navykli dávat tady k těm detektivům, k policajtům, do té kriminální oblasti, že jo? Mm. No vy si ji vezmete, ona začne chodit v kalhotách, že jo? Máte doma zahradnici najednou. Pak je průšvih. Pak je průšvih. No a dobře, a to je v oblečení. A co ty gesta a takový ty? Vy na tom máte tady vlastně, dá se říct, je děkuju, vy jste mi tam dal věnování. Že na to vlastně máte tuhle knížku, z který se to dá vyčíst, ano, tohle je pro lajka. Ano, tohle je první díl, ty změny na povrchu těla, oděv bude druhý a ty gesta jsou třetí. Změny na povrchu těla, no, co třeba? Když mě vypadají vlasy, co to znamená? Že jste starý. Fakt? Kdy jste to objevil? Jsem osvícený. Jste osvícený. Dobře, no ale tak změny, jako, oni se změny dějou v podstatě právě tím procesem stárnutí, nebo jaký změny se můžou dít? Tak jako každý si nějak upravuje vlasy, stříhá. Čili to je naprosto logický systém, protože projikujeme na sebe změny. No. Jo, jako, já nevím, vy jste taky decentně vystříhaný, hejma, nebo jak se jmenuje ten je Hároš. No, čili... no, on si myslí, že je Hároš, no. Ale tak on v tom má mládí, že jo, vzpomíná. A taky mu zůstaly ty vlasy, že jo. Já bych mohl mít taky tak dlouhý vlasy, ale asi 4, no. Takže... Půjde to lepší než 3, no. No, ne, ale takže tohle to myslíte ty. No a pak jsou gesta. No a když se na člověka koukneme a podíváme se na ty změny, tak vidíme jeho připravený scénář. Ale podívejme. A na základě toho my se s ním můžeme bavit. Jo? Čili na základě toho víme, že ona bude má dlouhé kudrnaté vlasy, no, takže bude myšlenky mít rozverné, budeme jí věřit, že teda má nějaký takový... Jste říkal, takový... že myšlenky bude mít rozverné? No jistě, kudrnaté. Ale... Kudrnaté myšlenky, kudrnaté oči, kudrnaté čili... vlasy, no jasně se na něj koukněte. Čili domů lepší splihlá, rovné vlasy. No tak podle toho, co bude doma dělat. No tak kdybych s ní žil třeba, tak je lepší, protože rozverná je kudrnatá. No. A rovný vlasy, to je jako nerozverná. Ne, rovné vlasy, to je zase moc ukecaná logická a sklon k hádavosti. Takže to je celkem dobrý tady toto, jo? A na co bych si měl dát třeba pozor? Takový první gesto třeba u ženy nebezpečný, vyloženě. Když ho udělá, bych si řekl, jo, tak to, jak říkal pan doktor, to jdu radši domů. Jako gesto? No, který je vyloženě varovný, když vám... Jaký gesto byste označil u ženy za varování pro chlapa mazej domů třeba? Nebo pozor, je to nebezpečné. A já nevím, z čeho se bojíte. Já se ničeho nebojím. No, já se bojím, chcete mazat domů, protože je nebezpečná. Ne, jestli je něco takového, není. Ne, tu. Přece chlap, který má takové nos, se nemůže bát. A co ten nos znamená? Co to je za scénář? No. No, vy nemáte ho moc lepší. No, tak právě. Proto to znám. Vy jste chtěl... Jste chtěl mít tohle a zůstal jste v půlce cesty, no. To jo, no. Víte, co to znamená? Podle nosa poznáš kosa? Já vím, to říkám rád tohle, no. No, ale co to znamená?
Nevím, že kostě grogy, nebo co je to? Všichni myslí to, co myslí, ale v tom případě, abych si to přál podle Čápa. Ale... Jako podle kosa poznáš Čápa? Podle nosa poznáš nos... Čápa, kdyby to bylo tak, jak se lidově říká. No. Ale já jsem opravdu... A jak obvol... to, proč to teda vzniklo lidově? No, to právě můžu říct. No, tak to řekněte. Já jsem obvolával ornitologii. V čem je kos takovej borec, abych já na to měl být hrdej na ten nosi, když teda jako jsem fakt slabý, jsem slabý, no. Jsi takový malý kosátko. Ano, jasně, no. No a co říkali ornitologové? Že kos umí víc písniček, než ostatní ptáci. No, přesně tak. A pak je taková poetická věta. Když pták zpívá, je to jak když pes čurá. Jak jste na to přišel? To na to přišli oni, protože kos značí teritorium akusticky a psi chemicky. Jo, no, takže to je... A chlap s tímhle nosem má si velký... zpívá, když čurá. A jsme doma. Čili já si zpívám, aby si tak jenom popěval. Já poprokuji, ano, jasně. Jo, on si značí akusticky teritorium. A má víc písniček, takže se na to nezvykne. Aha. A tím pádem si to uhájí dobře. No? Aha. No a tady máte třeba kapitola tetování. To teď je velmi in, jo. To je průšvih. Je to průšvih? Protože to ukazuje, že ti, kteří se nechávají tetovat, jsou ochotní se pro něco sebe obětovat. Mm-hmm. A když to vezmeme ad extrémum, tak je to potenciální kanonenfutter. Cože to je potenciální? Jak se na Moravě říká kanonenfutter. Kanonenfutter. No. Jsou ochotní obětovat se na nějakou ideu. No a to pomeška... může být pozitivní někdy. No jasně. A je tam sklon k masochismu. Vy máte tetování? Ne. No, možná má, to bychom se museli podívat, že jo. To by měla jiný šaty. Ale tetování teď je hrozně rozšířené. To by měla jiný šaty. Jako, jo. No. Čem chodíte doma? Abychom si vás dokreslili ještě. No, čem chodíte? Kratě se chavtílku. Dobrý, no jasně, pudovka. Pudovka. Víte co, ne půdovka, pudovka. Krátký. Dobrý, no. No, ale... Ještě podobný gesto dřív, když tady byl, měl mladý Železný, když jste se tady s ním bavili a jako takzvaně jste mu řekl, co by on dělal s váma rozhovor. On první, než začal uvědět, si zapnul sako. To znamená, že umí být formální. Aha. A vy jste ženatý, pane doktore? No. 40 let. Jaký náušnice nosí vaše paní? Malé. Malý pecky, jo? Malý pecky, ano. A co to znamená? Kruhový? Když je to pecka, je to kruhový? Ne, pecka znamená, že co se slíbí, se má hnedka realizovat. To je taky průšvih. Jo. No. U těch urvaných tam můžete slibovat, ale ty, co jsou... Na uchu té blbý. Tam se nesmí moc říkat, to prostě hned. Když se baví o dovolené, tak řekne, a kdy teda jedem. Jo, takhle. No. No a dobře, a tady máte třeba praktická cvičení, to znamená, že jako my si máme nacvičovat něco, nebo co? No, když chcete, tak jo. No ne, jako že si mám nacvičovat to, jaký bych mohl případně dělat falešnej dojem na někoho tím, že bych nosil jiný náušnice, nebo dělal jiný gesta. Ale falešnej dojem, to je v herectví. Herectví. Tohle jenom, ten vizuální jazyk je v podstatě obrácený herectví. Aha. Vy máte jako herci, máte scénář, máte nějaký text. Ono si ho posunuje ale dolů. No, jasně, no. A z toho máte udělat nějakou postavu. A tenhle se dívám na tu postavu a z té postavy mám vytvořit nějaký text. Aha, ona je taková, drbe se nahoře, jo. Spíš přemýšlím, kdyby se drbala dole na hlavě níž, no tak jsou to pudové myšlenky, protože není jedno, jestli se drbe takhle, nebo se drbe pozor, takhle. Pozor, dole hlava jsou puďáky, jo? No jasně. A nahoře? To jsou teoretické myšlenky. Vznešené myšlenky, jo? No dobře, čili když se žena takhle škrábe... No, tak přemýšlí, protože pravá ruka je levá hemisféra, takže hledá nějaká slova pudová.
A když se a podle škrábe... situace je to buď průšvih nebo slast. To ona sama neví ještě. No tak jako, že no znáte a, ženský. A když se škrábe levou? Tak jsou to představy. A chlap taky tak? No, pokud je pravák. Pokud je pravák. No. Čili než si zjistit, jestli je levák nebo pravák. No. A pak mu říct, na půdy zapomeň levák. No. A co ještě? Třeba... Nebo když někdo sedí a vede se rozhovor, takže jeho představy i vyjadřování v oblasti pudové jsou obě takzvaně nohama na zemi, čili jsou reálné. Ano. A pokud v té debatě zvedne pravou nohu, takže to jeho vyjadřování přestává být v kontaktu s realitou a jeho vyjadřování se opírá o subjektivní pocity, takže naprosto subjektivní. A čili když vedu, pardon, no. A když v obráceně? Tak je to v obráceně. Tak má urvaný představy. Čili, že když se s někým bavím a on udělá takhle, tak říkám, představujete si to jinak? A když je obchodní jednání, tak se musím zeptat, jestli by s tím právníci souhlasili, protože to může být urvaný a jeho blbej nápad. Dobře, no ale to, když člověk všechno ví, tak to je ostrach, pak někam přijde, jak tam seděl, jak mrtvolá, ale... A říkal bych si, nepřečteš na mě nic, blbečku. Řekl, bolil ho záda. Tak také seděl, ale... No, no, no. Ani bych se nepoškrábal. No. No a co třeba mluva? To je taky... věc, podle který se dá hodně posoudit, já se, ne? Já dělám jenom to vizuální. Jo, by to já vizuální. Já se přes oči, no. No a co třeba za grimasy? Co je taková výrazná grimasa, a informativní? Grimasy to zase dělají lepší ti Američani, to Light to Me a tak, FX. Jo. To oni dělají vysokorychlostní kamery a... Ne, ale myslím, jestli je něco, že když, třeba když žena na mě mrkne. No, když mrkne a ještě se volízne. Teda není to tik, jako. No, a já hrk. No. Co to znamená, když se volízne? Mohla mít opar včera, nebo něco. No, nebo je tady... Nebo je po jídle. Nebo je po jídle, nebo je tady vedro. No. No, anebo rty jsou zároveň, jak se říká vulgárně, rtum, pisky. Takže to máme spodní patro, hlava, hruď, pánev, čili jsme v pudové oblasti myšlenek. A ty myšlenky budové vahnou. Jo, takhle. No jasně. A stejný... Čili my jsme skoro v pornu najednou. A podobně, jo, když jste chtěl ten riziko, jaká mě napadlo, když se někdo má takovou lesklou rtěnku, no. Tak to je, když se volizuje, no. A když mám často vysklý rty, co to znamená? Že máte orečku. Tak díky. To by mě nikdy nenapadlo. Že jo? No a prosím vás, vy jste se s tím začal zaobírat, takže to je nějaký klet, ale jako mladý jste to neznal, to jste to teprve studoval, ne? No, jako mladý jsem na to postupně přicházel. Naletěl jste někdy taky? No ještě aj do toho stromu, tím to začalo. Tam to začalo, no, no. Ale později, že jste zjistil, že jste si něco myslel jinak. A... No jasně, jo. Jsou normální. A pořád se objevuje něco? Jako novýho, nějaký poznatky? No. Jaký třeba? Jo, zase hlava, hruď, pánev. No, jasně, no. A zase, jak jsme se bavili... Hele, kde je pánev, tam je vždycky jako trošku... No, vlastně, no, to jak byla řeč o těch vajíčkách, že to umí jako rád rozbit, však to jste začal, no, Hemenex no. A tak, no, pánev, vajíčka. Jo, takhle. Hlava, hruď, pánev. No. No, jasně. A počkejte, tak tady máme hlava, hruď, pánev. Máme všude hlava, hruď, pánev. Tady máme hlava, hruď, pánev taky. No, jasně. A na noze máme taky hlava, hruď, pánev. A tady máme taky hlava, hruď, pánev. Nebo hlava, hruď, pánev. No jasně. Proto, co vy děláte? Jedno z vašich kres... Ne, ne, ne. Jak tady vždycky se takhle podržíte? No. Ne takhle. Takhle. No tohle děláte. Tohle, jo. No. To když přemýšlíte. Představujete si něco. Jo. Tak dělám takhle. No jasně. Vždy to nevšim? Ne. Tak já se na rozdíl od vás na sebe nekoukám. No. Ale hlava, a to je co? Hlava, hruď, pánev? To je ne, hlava. To je vrchol hlavy, to je hlava. A kdybych dělal takhle, tak... Tak je to tak. Tak se mi líbí. Tak to je nejdůležitější, co jste mi řekl. Představte si, že já tady budu mít nějakou to řeknu, a co vy jinak děláte? Jsem v katastrofě. No, no. Tohle, jo. A tohle co?
Oni tomu říkali, no Boris, ale to je, že opravdu přemýšlí o vyjádření, fakt maká. A vy tady, jako to je fakt vidět, že dělají hodně politici a výsledek pak neodpovídá. No, protože dělá... nevíte, o čem přemýšlí. Aha, jo, jo, jo. No a co takový to, co se zavrhuje ve společnosti, nějaký škrábání a to, co to znamená? Hlava, hruď, pánev, ale... Když se jedno třeba škrábe ve společnosti, ve společensky, jako porušuje ten bonton. No tak si zapojíme třeba okoupat. Jo, takhle. První, co musíme vyloučit, vždycky artefakt. Co musíme vyloučit? Takzvaně artefakt, náhodu. Náhodu, no, jo. No právě jako, že to že škrábe, protože tam má nějaký opár, nebo že tam má zařezaný gatě a podobně. A takové zařezaný gatě, to je taky zajímavý problém, že? Če, no. Jak to řešit nenápadně, nevíte? Takhle, jo. No, navrhujete jiný postup? Mě neřešou nikdy. Ne? To asi dám záležet, aby mě neřezali. Ale já měl kdysi učitel a ten vždycky nám zadal úkol, aby jsme se ponořili do sešitu a přitom si povoloval kalhoty, takže od té doby si na to dávám pozor. No ne, ale čili byste to s manželem dělali už v komunismu, tak tenkrát na to oni koukali trošku přes prsty, ne? No, tak vždycky se nějaká tak, já vím, ale že místečko našlo. Našlo, no. A v Praze je to kde tady dobrý? Já nevím. Jak to? Já do Prahy nejezdím. Ne. A v Česku takový dobrý nuda pláže? Jako kde se fakt dobrý nudil, jako. No, aby mi tam neprolít někdo v trenkách z ničeho nic. No, tak asi toho moc není. Ale vy tady máte, ne? V Praze něco je? No, v Praze je, na ale myslím... Na té nebo jak se to... Nevím, no, ale v Česku, říkat, jestli jsou nějaký takový lepší tak místa. Něco určitě je v Pasohlávkách, to je tam kousek od Brna, tak tam jo. Je, no. No a teďko ta yoga, tak to oni tam choděj a cvičej. Přijdem, vyslečem se a začnem cvičit. No, a to je jednou týdně? Jednou týdně. Bere to paní, co umí jogu? Ano. No a vy tam přibíráte pořád nový člen, nebo to je omezený? No, kapacita sálu, že? To je no. Taková rozhodující, ale jako tak průběžně, jako vždycky, když někdo odpadne, tak... Tak může přijít tam, další. Tak nahradím, nahradím. No, abyste říkala, študáci hodně, jo? Jo, střední věk, starší. Jo, a tohle třeba, co jsme viděli, taky to tak vypadá tam? Takhle to tam vypadá, to no, tam akorát vypadá. Jsme teda jako... Jo, že jste do půl kruhu. No. Aha. Tak. A počítáte s tím, že to rozšíříte teda, nebo... No tak já myslím, že tady po tom pořadu určitě. No ne, taky byste mohli udělat nějaký pro polooblečený třeba vedle a v sále. A tak já myslím, že toho je hodně pro oblečený. Jo? No určitě. A co vlastně všechno je pro tyhle ty naturisty, jako jste vy? Pláž, teda nuda pláž a pak no. Už nic? Tak divadla zatím nejsou, že jo? Tak do sauny, že se dá chodit. No to jo, no tak tam ale chodějí oblíkači, že jo? Ty jsou na koupalištích koupání to pro jo. Naháče. No ale že třeba divadlo pro naturisty, že by se no, chodil. No tak kdybyste nás vedl třeba. Jak vedl? Jako že bych vás vedl nahé do divadla? Jako nahý divadlo. No a tam je problém, že tam, jsou sedadla, to je trošku problém. Tak si vezmou ručník, ne, lidi? Jo. Mohli bychom tam ještě zatopit a vyhodit herce, a je to sauna. Ale... No. No, ale tak ono moc tý zábavy s tou nahotou není, že ne? No, je to úplně normální. No ne, ale že... Běžný. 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 A tak je třeba, když jste doma nahá, manžel taky nahá, a zazvoní pošta. Tak se obleču a jdu pro poštu. No, a proč se oblečete? Mně nechci děsit tu pošťačku, ne? No, proč by se děsila? No, tak jedině, že by byla naturistka, tak by se neděsila. To by zase přišla na hájn s tou bračnou. Že by přišla sama na... A máte nějaký spolek naturistů nebo je něco takový? Jsou, jo. Je spolek naturistů. S těma spolupracujeme, my jsme takový individualisti. A ono to vychází z toho, že to je návrat k přírodě. Ano. A vám je to opravdu protivný v oblečení? No tak je příjemný, když je člověk nahej. No, to vím, ale třeba v zimě? No, venku v zimě jsou oblečená. No, to doma, chápu, jinak byste doma, tady nebyla teď. Doma ale... jsou vyslečená. No, ale doma třeba. A já mám třeba ponožky, protože mě je zima na nožky. No, protože člověk se narodí, ale je dělaný na oblečení.
Jinak by měl sest. Někdo má. Někdo má, no. Ten jí právě šatama zakrýval. Ne, ale člověk je dělaný na to, že jinak by měl sest a vylínal. A to jsme si vymysleli my tady. Ne, já vím, ne, tak no. Ale já to chápu, nebo respektuju, tak ono je to zajímavý, ale není to pro každýho. Ale tak mi to ani nevnucujeme nikomu. No, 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 to chápu. Jo. Čili... Takže kde jsou textiláci, tak tam my nejsme. Kdo, textila, jo, vy říkáte těm, co se oblíkají textiláci? No, jasně. To jsou textiláci. To jsou textiláci. Tady jsou i já textila. To si to tady u nás odložte, my to vyhodíme, protože my to nepoužíváme. Jo. No. A vyžaduje to něco speciálního? Co, to vyslíkání? Ne vyslíkání, ale ta kultura toho naturismu, jakože si nějak o sebe jinak pečujete než textiláci nebo něco takového. Ne? Ne? Tak přemýšlím a nic mě nenapadá. Ne, já myslím, jestli třeba se víc krémujete nebo něco takového. Já myslím, že někteří textiláci se krémujou víc. Jo. No ne, tak to chápu, tam to je jinak, ale já myslím, jestli to není součást toho návratu k přírodě a být jaksi svobodně, volně, tak, že, ale na druhou stranu si pesta kůži. Není, ne. Ne, ale že třeba si může člověk poranit kůži doma na místech, který mu jinak chrání šaty, že jo? No. Může se to stát, no. No, když si sednu na špendlík oblečený, tak mám šanci, jako, no dobře, ta látka něco zadrží. Jo? No a když bych byl nahej třeba. A my doma špendlíky nemáme. No ne, k třísku nebo něco. To máme. No. No, na čem hačáte? Na pohovce. No ne, ale jestli, jako, no dobře, ale máte jako pohovka židle? Máme doma židle, no. Normální? Nebo polstrovaný? Polstrovaný. No, on to jinak tlačí do zadku, ne? No, polstrovaný. Já na tvrdým nerada sedím. No právě, no. Vy jste byla v oblečená, by vám to nevadilo. A tak taky by vám to vadilo, tvrdá židla, taky máte měkkou. Já totiž uvažuju o naturismu právě.